Krásný ráno, dneska je tu pátek, je asi 10:20, takže reálně hodně brzo, nějakým způsobem se mi to podařilo i stát. Potřebuji si někam zajít něco vyřešit, takže nejdřív na finančák, tam si hodit menší čet a pak nějakou schůzku. Puf, no uvidíme no, počasí teda, nic extra, možná se to vybere ještě během dne. OK, takže úplně nestíhám, ale naštěstí jako docela v pohodě. Jsem domluvený, že přijdu později, takže no stres. Každopádně ty háje. No, hromadu vzpomínek na tady to místo. No, možná tady potom projdu, až skončím, jestli budu mít chvilku času. Uvidíme, uvidíme. Počasí, pořád nic moc. Aspoň mě to neštvete. Života, protože jsem na Chodově, což je vlastně moje rodná část Prahy, takže si to tady možná trošičku ukážeme. Vlastně tady kopříček za mnou jsem teď prošel, jestli se budu mračit jako píčák, je to protože jsem si zapomněl brejle. Ne, je to tady. Ha. Tak nic, tak to, co jsem chtěl říct, ne, úplně neplatí. V jiném případě tady je Česká pojišťovna, což jako není zajímavého. Ale si musíme ukázat chviličku. Takže vlastně tady ty schody. Ono to pokračuje ještě tam takhle daleko, tady. To byl takový malý legendární spot na prknech, jo. A on to není vidět, no, ale byl takový, no, to je jedno. Tady je vlastně poliklinika, tam takhle. Tak tam jsem strávil hromadu nocí. Teda spíš dnů. A co mě zaujalo, tak je tady oční optik. Jako zajímavé, jaký jiný optik může být než oční. Tady za mnou vidíte tady takový lavičky, které dřív bývaly celý z betonu. Což bylo úplně fatální, tady bylo všechno z betonu. Tak to vypadá, tak se toho betonu jako všichni chtějí nějakým způsobem zbavit. Což mi je trošičku škoda, protože podle mě jako beton k tomu jeho prostě patří. Ty jo, děsně moc zeleně, ty jo. Když jsem byl malý, tak to byl takový malinký krovíčka. Asi tady takhle ještě bývaly takový dřevěný podchody vlastně mezi kolem tady těch. Co vidíte třeba za mnou a takhle. A největší past tady na těch sídlištích byla, že hnedka vedle bylo postavené úplně stejné sídliště. Připadl úplně stejný, akorát nemělo tolik kopců. A nejvíc fatálně toho dnes jeden kamarád, který tady byl na nějaký akci, takže jsme popíjeli, všechno super. No a oni se šli projít s nějakou slečnou ven, že jo. No a dostali se na to vedlejší sídliště a pak úplně se, že jo, tak požralý týpek prostě, který je někde poprvý. A najde sídliště, který vypadá úplně stejně. Chudák to. Několik hodin bloudil, vymrznul, to myslím, že třeba odnes nějakou chřipku. Moc. Restaurace Slunečnice, tyhle. Jsme chodili, když nám bylo 14, tyhle. Jsem do této školy jsem chodil. 9 let, jo. To dělali jste nějaký hrozně divný pomalovánky, tyhle. Uéj, a tady to jsou ty dřevěný podchody, co jsem říkal. Zatím se prostě vždycky sedělo, kouřilo, zablovalo celý den a pak jsem sledu. Tenhle řezník je tady podle mě tak, na to hodně nemáme. Přesně na tomhle místě jsem strávil podle mě tak dobrých 5 let, jo. 5 let jsme tady denně vysedávali den co den, jo. A bylo to fajn, to nic jsme nepotřebovali. Žádný internety, jo. Tak věci se mění, já nebudu říkat, že je to lepší, že je to horší, to je píčovina.
to prostě jiný. Tady jsme nakupovali tyhle cigára lahváče, tyhle. Tady. Výtah. Výtah s displejem. Výtah s zrcadlem. Ukáže. Tohle proč? Tak, zapomněl jsem si dvě nejdůležitější věci na špatný počasí. První jsou sluneční brýle. To je průser, dá se to přežít. Druhá věc, co jsem zapomněl, tak je klopový mikrofon, protože když je vítr, tak přes klopák to jde v klidu. Já mám ani jednu. Takže jak jste mohli vidět, tak jsem si udělal takovou menší vzpomínkovou historickou procházku ve svém rodném městě, nebo ne ve svém rodném městě, to zní blbě, tak bych byl někde mimo Praha, ale ve svý rodný čtvrti. Je hrozně zvláštní, jak se to vlastně za těch x let prostě opravdu změnilo, ale pořád vypadá to stejně. Bohužel nenahrál jsem víc záběrů, chtěl jsem, ale jelikož powerbanka nebyla ani kabel, jak si dobí telefon, tak to bylo takový jako slabší hod. Běžně nosím sebou náhradní nabíjecí kabel svůj do USBčka, protože dá se píchnout to USBčko skoro všude, že? Nebo většina lidí aspoň má, dejme tomu, počítač, do kterého se to člověk může zapojit, což se tady bohužel nestalo. Takže tak, já jsem teda jako slušně ospal tím, jak jsem musel stávat brzo. Reálně jsem musel stávat, takže dneska podle mě usnu dost rychle, což by bylo super. Jelikož zítra mám prý přes den pršet, takže bych rád podniknul něco ráno, ale to je prostě jako nejistý, jestli se něco takového vůbec podaří, takže ne, uvidíme. American Gods, druhý díl z první série, naprostá bomba. Ten seriál je schopen během pár vteřin vlastně připravit takovou geniální atmosféru, která je podkreslená muzikou. Všechny ty scény jsou výborně nasvícený, jsou nasvícený trošičku jinak, tak jako temně, stínama, barvama. Já jsem fakt jako, já jsem to teďko dokoukal, říkám, musím to natočit, protože ještě mám takový ty pozitivní, úplně akční pocity z toho a já doufám, že obsahově to bude dobrý, protože vizuálně je to super, ale obsahově zatím jako není tam vůbec nic, tak uvidíme. OK, takže dnešní den je plný překvapení, mně se podařilo usnout už seriálu, co jsem koukal, takže je 9 hodin. Já bych aktuálně měl sestříhat ještě díl a tak dál, ale dlabu na to akorát vyběhnu teďko s přiskem, zhasnu, půjdu si lehnout, dám si budíka na 6. Tím pádem bych mohl přetočit úplně brutálně krásně tenhle ten režim. To by bylo super, že bych začal fakt stávat tak úplně mega ráno. A sestříhám to video ráno, to podle mě jako bude v pohodě. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dne. A mějte se moc hezky.